setkali s Ondřejem Kupčíkem. Zdravím tě, Rudo. Který to Extra.cz se nabídl, že dostane exkluzivní rozhovor. A já jsem se zeptal, Ondro, vy jste s Hanou Gregorovou tvořili 2 roky. Víc než 2 roky trochu. Žili jste spolu v jedné domácnosti? Ano, žili. Všechno vypadalo strašně fajn. Bylo to fajn, řeknu ti na rovinu. Bylo to moc fajn. Jako. Nicméně, prostě jste se. Jak vypadal váš poslední den, ten vztah byl ukončený? Upřímně, teda na rovinu. Ten poslední den vypadal tak, že Hanka mě vzala normálně k sobě. Potom, co mě propustili z té nemocnice, jak už všichni vědí, tak mě vzala k sobě. Byli jsme spolu v jedné posteli. Ráno jsme se probudili, byli tam i moji rodiče, teda, že zmíním. A vlastně jsme jeli do té léčebny, kam mě chtěla jako umístit na léčení teda z toho, co všechno jako vyšlo, že bych se měl léčit. Nicméně tohle já jsem odmítnul. A pokračoval jsem vlastně s našima domů, kde jsem podstoupil, tady mám svého terapeuta dneska normálně. A se léčíš kvůli závislosti marihuaně? Ano, podstupuju terapii, ano. Ten důvod toho rozchodu byl? Ten důvod toho rozchodu mi zatím není jako úplně jasný. Bylo tam těch víc věcí, jak jsme se spolu bavili, ty hory, pak ty články, co vyšly. Já chápu, že si chce chránit asi nějakou tu svoji pověst, prostě takhle to je. Nicméně psalo se o tom, že měla najít marihuanu ve skříni. Ve skříni, to zase asi takhle ne, ale našla jí samozřejmě to inteligentní žena, takže asi poznala, věděla a takhle to utnula. Teď teda nejste spolu, každopádně ty na fyzickém Facebookovém profilu vyskládá básně, který možná jsou možná elementy z vulgarity. Je to neomluvitelná věc, jsem si toho vědomý. Myslíš ty vulgární básně? Ano, ale normálně. To mě mrzí. Mrzí mě to do dneška. Ty víš, že ten rozchod mě bolí. Já jsem ti to říkal. Bolí mě to hrozně, bolí mě to ještě dneska. A prostě bylo to všechno zkratovitý jednání, ale nemůžeš to brát, že jsem nějaký blázen. To působí, že jsi blázen. Ty to působí, že úplně v pořádku nejsi. Tak samozřejmě, kdo by byl z velký lásky, takhle mě to moc zasáhlo, že jsem prostě takhle vyváděl, to ti řeknu na rovinu. 2 roky jste spolu asi nebyli, protože jsi byl blázen. Asi... Přesně tak, děkuji, že jsi se na to zeptal, asi ty 2 roky bylo naprosto v pořádku. Máš od Hanky nějakou odezvu na ty básničky, nebo vůbec na to zvolání? Ne, nemám ani zprávu, nemám žádný kontakt, strašně bych rád ho měl, ale ona to prostě úplně utnula. Po tomhle bizarním masakru, co tvoříš na Facebooku, jak teď vypadá tvůj jako život? Jsou lidi, kteří tě zastavují, jsou lidi, kteří ti píšou, píšou ti nějaký ženský? Lhal bych, kdybych ti řekl, že ne. Samozřejmě píšou, někdo podpora, někdo samozřejmě to nemá. Jako nějaký výhrušky třeba? Ano, samozřejmě taky dostávám i výhrušky. Není to úplně příjemný, proto ty... Nedivím se, ty básně jsem stáhnul, prostě vím, že to byla špatný krok a kaju se a si kliknu. Myslíš si, že těma básničkama nebo tím, jak se ty projevuješ, prezentuješ, že tu Hanku můžeš dostat zpátky? Nemyslím si, myslím si, že je to tak tvrdá slovenská skála, že ta nepovolí jako nějakýma básničkama prostě. V médiích se objevila informace, že jsi měl slovně zaútočit na děti Hanky, na Hanku Prsipovýho na rok. Ne, tyhle její 2 děti já mám rád. Mám je ve velký úctě, rola je krásná ženská, Ondra je výborný hudebník a nikdy, nikdy nic takového bych proti ním určitě nevytáhl, to je absolutní nesmysl. Už nápadně pochopili, proč jsi toho tak zničený, jak vypadal váš vztah? Tak byla to velká láska, co ti mám říct, ježišmarja, moje první v životě je takhle velká. Jo, takže proto to vyvádění prostě, ale já jsem jinak naprosto normální člověk. Ty vypadáš jako pohledný kluk. Děkuju, ty taky. Každopádně, na vrkonci ženu, která je mnohem starší, je dost nestandardní. Je to, že by se to nedělo, ale... A když je to opačně, tak to nikdo neřeší, že jo? Pojďme si nalít čistého vína. Jak na to třeba reagovala tvoje bývalá partnerka? Tak někdo to pochopil, někdo to nepochopil, ale ten jako jenom láska. Dobře, když se vrátíme k tomu, k těm dvou letem toho vztahu.
jste tvořili společně, nebo že byste ve společné domácnosti, společnou domácnost financovala. Byla to Hanka? Jak to bylo rozdělené, myslíš ty finance? Tak samozřejmě Hanka má mnohem víc než já, ale já, jak jsem již říkal několikrát, já jsem měl normální práci, pracoval jsem jako obchodní zástupce a bylo to tak, že ona platila nějaké věci, já třeba dovolenou a její oblíbené věci, jako třeba káva, kosmetiku do koupelny, dárky, prostě jsem jí dával, nebo na té dovolené, třeba ti uvedu příklad, že to bylo tak, že já jsem zaplatil dovolenou, ona třeba jídlo, ale samozřejmě dávala mi víc, to jí nechci nikdy upřít, dávala mi víc. Je to pravda, ano, dostal jsem darem, to už teda dneska nemám. Byl to Volkswagen Eos v kabrioletu, moc krásný, rád bych ho měl, ale nemám. Ale tě vzala? Jo. Co všechno tě vzala? Srdce a to auto. Ty kontaktuješ nějak, já vím, že nějaký minimálně k jednostranným kontaktům? Došlo, jo, 100% posílal jsem hodně SMS-ek, ale chtěl jsem ten kontakt, já jí prosil o pomoc, o všechno jsem jí prostě prosil, aby mi pomohla, aby se ozvala, jakýkoliv kontakt neozvala se, samozřejmě vím, že to hraničí s nějakým tím stalkingem, takže jsem s tím přestal, protože vím, že něco takového by vytáhla, kdy tam mě zavolala i policie. Tím si šli bezmestně. Máš pravdu. Tak je to citlivá informace, ale dejme tomu, že zašel jsi někdy osmi děti světa? Se ženskou? Jo, tak víš. Jak jsi na tom teď aktuálně dokonal? Hele, je to nepravda, já jsem tam ulít jenom ty večery, ty to víš. Jo, přetřásal, já vím, ale jako to, co se přetřásá v těch médiích, prostě tak je to, jasný, byl to jenom ty tři večery po tom rozchodu, prostě ano, přiznávám, byla tam... Tak pojďme, aby to pochopili, tak pojď to popsat, jak vypadal vlastně ten víkend. Jak to vypadalo, jo? Tak ve středu vlastně po tom rozchodu, co jsem obdržel SMSku, že vlastně jako konec, že se nemusím vracet a tak, tak jsem hrozně vyváděl. Ty to víš, málem jsem zdemoloval tu nemocnici, došel jsem do jistého baru, nechci říkat, které. Tak já ti to popíšu. Došel jsem do jistého baru, bylo jich víc, jo, ten večer, seznámil jsem se s partou lidí, ty samozřejmě poznali můj obličej a já už tam, jak bylo napsáno, že prostě tam probíhala samozřejmě velká chlast. Nebo pitka, že s nima panáky lítali a tohle, já už jsem v tom stavu ani nevěděl, co dělám, já jsem odkýval všechno. Ale ačkoliv jsem samozřejmě neměl, já se za to hodně kajou, byla to špatná volba. Nebyla to psychiatrie, bylo to normálně v Karláku v nemocnici a normálně druhý den přišla doktorka, podívala se na ty výsledky, řekla, byste úplně normální, běžte domů a propustili mě. Jo, prostě evidentně to bylo kvůli tomu jenom. Kvůli tomu se Hanka, nebo Hanka skontaktovala Potom, až to se začalo všechno tenhle ten mediální schon, tak jí skontaktovala přes nějaké prostředníky, samozřejmě sebrala mi mýho jednoho nejlepšího kamaráda, což mě mrzí teda do dneška, a vlastně jí napovídala nějaké věci, což mě teda jako hodně rozezlilo, ale už jí to nezazlívám samozřejmě, protože dneska se mnou normálně ex-partnerka mluví, domlouváme se na dětech, vídáme se. Jo, není problém. Myslíš si, že o tom který jsi způsobil? Nemyslím si to, Rudo, určitě si to nemyslím. Vím, že jsem to přehnal a je to neodpustitelná věc. Ty máš tetování. Já jsem si všiml na tvých fotkách, že pod pítěm máš nějaký sluníčko. Je to sluníčko s takový malichernosti, kdysi ze střední školy. Já jsem myslím si třeba, že jsi nechal tetovat Hanku, minimálně nějaká partii. Je to zajímavý nápad. Je to určitě zajímavý nápad, abych si to připomínal, jaká chyba se mi stala v životě, co jsem udělal. Abych ho viděl. Předloktí bylo by to možné právě, abych si to mohl připomínat. Myslíš, jako, že bych s ní chtěl mluvit moc mezi čtyřma očima, jenom já sám? Hanko, já tě prosím o kontakt mezi čtyřma očima, bez nikoho. Prostě to je jenom celý ten můj zkaz. Ty víš, já jsem ti to psal, že prostě o ten kontakt stojím, ale jako vím, že ty neodpovídáš, tak tě prosím.